Ale bylo to do stejný přihrádky, drž hubu, okej, líp už to nezvládnu. Jo, ohledně těch subů, ty vole, já jsem o tom nemluvil, ale Twitche nám jako takhle, Twitche nám odepsali, ne úplně přesně jako s nějakým vyjádřením, jak bude vypadat ten novej sub systém, no ale já jsem na to přišel sám ještě předtím, než nám jako odepsali. Já jsem dělal ty kalkulace a když jsem měl zrovna na Epiku, jsem něco kupoval, nebo jsem tam vyplňoval support creator, tak mi to konečně se cvaknulo. To je tak, jak to je. A ono to, a pak jsem si to prošel a ono to sedí a pak nám to jenom potvrdili v tom mailu. Je to úplně jednoduchý. Sub teďko stojí 100 korun. Já jsem si myslel, že když mám 70-30, tak se vezme tady z těch 100 korun, kolik teď zaplatíš za suba. Každý na té platformě. A tím pádem mi zbyde 70 korun, že jo? Teda 70 korun. Je 70% ze stovky, to je easy, jednoduchý ty vole matematika, že jo? Ale vzhledem k tomu, že Twitch je americká společnost a ty si kupuješ od nich službu v Evropě, tak ty jako koncový zákazník, každý jeden člověk v České a Slovenské republice, a je to i u her a u všeho dalšího, tak musí zaplatit 20% VAT daň v Evropské unii. Value added tax, neboli daň z přidané hodnoty. Spotřební daň, která je uvalena na produkt v každém článku dodavatelského řetězce. Tuhle tu daň platí konečný spotřebitel, což jste vy. Ale daň je uvalena na zboží téměř všude na světě. Není však zcela bez kontroverze. Není to 21%, je to 20%. 21% je DPAčko, to je v České republice, tohle je VAT. A vzhledem k tomu, že se to platí z ty stovky, tak ve skutečnosti ty když dáš stovkovýho suba streamerovi, tak jeho procenta se nepočítají se stovky, ale z 80 korun. To vezmeš na procenta a dáš tam mých 70% a jsme na 56 korunách ze subu a to je to, kolik já dostávám. U Melichara, Patrika, tyhle z těch lidí, ty jim dáš stovku, ale nejdřív VATčko, takže 80 korun a oni mají 50%, takže ze saba jim zbyde 40, který pak samozřejmě musí zdanit a socko s drávkou. 56 krát 10 tisíc. Zase klasicky já tady vysvětluju, proč jako o procentech z toho sabu a Borest to využije pro to, aby vypočítal, kolik peněz mám jakoby měsíčně. Dobrý, ale to není pointa. Já chápu, udivuje tě to. Hele, běž sdílet borce. Jsou lidi, kteří budeš sledovat mnohem radši než mě. Já nemám moc fleši, já chodím v teplácích a v tričkách kapel, OK? Já nelítám do Dubaje, nemám Lambo. Budou lidi, který budeš milovat. Na Instači jsou borci, kteří prostě budou dělat sásky, promovat, budou mít fotečky z Dubaje, budou mít prostě 10 destinací za rok, budou mít prostě půjčený káry, rozumíš mi? U mě tadyhle ty kalkulace nemá smysl dělat, protože ano, vydělávám miliony ročně, ale u mě to prostě neuvidíš. Prostě neuvidíš. Já ti s tím nebudu tady ty vole házet do ksichtu, já tady nebudu mít drahý kurvy, já nebudu v Egyptě, já nebudu v Dubaji, já nepřijedu v Lambu prostě. To se nestane. U těch malých streamerů to fakt vychází, že z vaší stovky dostanu 40 korun, který pak daněj a socko a zdrávko z nich platí, jo? Ale není to kvůli tomu, že by Twitch porušoval smlouvy. Twitch neporušuje smlouvu, Twitch neojebává český region. Je to kvůli tomu, že tam je tady ta daň, kterou platíte vy už hnedka v ten moment, kdy koupíte saba. A odečítá se z té stovky a je to 20% a je to na hry, je to na všechno zboží celosvětový a takhle. Nekoliduje to s dvojím zdaněním. Dvojí zdanění máš podepsaný a není tady, ale dvojí zdanění je zabrání dvojího zdanění z daní z příjmu, ne z VATčka. To znamená, že těch 40 korun ti nezdanějí v Americe, ale ty si je zdaníš u sebe v České republice. To je to zabrání dvojího zdanění. Když si to nezaškrtneš ve smlouvě, tak ještě ti vezmou těch 40 korun z toho sabu a ještě to zdanějí americkou daní a to ti pak pošlou. Jak to bylo předtím s těma sabama? Hele, bylo to vždycky takhle. Bylo to vždycky takhle. Melichar o tom mluvil, že to vždycky takhle měl. My jsme na to akorát nebrali zřetel, protože tehdy stály saby víc, stály 130-140 korun. Ale bylo to takhle vždycky. U Twitch Prime saba si nejsem jistý, jak to je přesně, ale hej, finální pointa je, že Twitch má všechny svoje čísla v pořádku a nikoho neojebává. Tudíž to, že teďko malí streameři mají fakt malý peníze ze sabů, je jako v pořádku matematicky. Pokud chcete, aby vyšli, tak je lepší, než jim giftovat suby, z vaší každý stovky budou mít 40 korun, a je to tak správně, tak je lepší jim giftnout, jim dát dona, protože tam z toho mají 97% a pak se teprve daní. Přesně to, co jsem říkal. Úplně to, co jsem říkal, furt platí a furt to prostě tohle je stejný, tak jak jsem to říkal celý poslední měsíc. A streameři v českém regionu, nemá smysl čekat na nějaký vyjádření od Twitche, protože bude přesně takovýhle. Nic nezměněj a bude to takhle dál. Jediný co, čím to můžou zlepšit, je dostat lepší smlouvu a od Twitche tam je vyjádření, že tenhle rok nikdo na CZSK se nedostane lepší smlouvu. S tím, že chtějí udělat nějaký nový subsystém a partnerský systém. A to je všechno, co víme. Jaký bude, jestli bude lepší pro tvůrce nebo ne, to nikdo neví. A ještě samozřejmě tím, jak upravili ty ceny subu pro minulý rok v září, vlastně, že to šlo ze 130 nebo 140 na to kilo,
tak samozřejmě o to se to jako snížilo. Když jsem na tohle to přišel, tak to, tak jsem to nikde neházel, nemluvil jsem na tom o streamu, jsem na to tak trošku pozapomněl. Nicméně, hele, ta situace je stejná. Tak jak jsem to říkal před měsícem, a nebo prostě jak se to tady řešilo poslední tři týdny, je to stejný. Ta situace na CZSK scéně, speciálně u malých streamerů, co mají 50-50 smlouvu, je stejná. Jediný co jsem si myslel, co je špatně, je, že jsem si myslel, že těch 20%, že tam prostě je nějaká chyba v kalkulaci, v převodu měny, nebo nějak vojebávají tenhle region. Není to ani jedno z toho, je tam VAT daň, která se musí platit. Tečka. A nevím, proč to tady vůbec vysvětluju takhle složitě, protože stejně kurva nikoho nezajímá. Pointa je, až budete brečet, že váš malý streamer chcípá, tak je to v pořádku. To je ta věc. Jestli se váš streamer bude ptát, ty vole, doufám, že do konce roku to bude bomba a zlepšej to a udělej tu kalkulaci, neudělej. Jo? Já nikoho nezachráním. Nepřijde žádný přepočítání a nepřijde žádný, hele, mě chodí málo, asi to je špatně, někde tam je chyba, nepřijde. Prostě nepřijde, tečka. Je to správně. To, co chodí všem streamerům na český a slovenský scéně, je správně. Kvůli tomu, že se to nebere ani z těch 100 korun, bere se to z 80 a pak se teprve jedou procenta. Jediný, co je může zachránit, je novej subscribe systém, který prej plánujou do konce tadyhle z toho roku, ale nikdo neví, jak bude vypadat a pochybuju, že by korporát jako Amazon udělal novej subsystém, který magicky najednou bude dávat víc peněz svým tvůrcům. To se prostě nestane. Teď už to nemá smysl řešit a je to čistě na vás. Tohle jsou kompletní informace pro každýho streamera na této platformě. Naložte s nima, jak chcete. Pointa je, když giftujete suby, dáváte za každý svoje kilo malým streamerům 40 korun. Když to pošlete v donu, dáváte jim 96-7%. A není to kvůli vojebu Twitche, je to kvůli VATčku daní. Takže tak. Nebylo lepší, kdyby si stream mohl nastavit sám cenu subů? Bral bych to, určitě. A jako na YouTube si můžeš nastavit to, jak moc chceš, aby stál sub, což je docela cool a bral bych to i na Twitchi. Plus vlastně ještě tím, že to oni změnili, že stáli tady 140 a změnili to na stovku a udělali to rozhodnutí oni. V Turecku šli prostě ze 4 dolarů na dolar. V Brazílii to bylo tak nějak podobně, jo. Proč tu daň teda platíš, 3 otazníky? Za prvý, jí nejde neplatit, já jí neplatím, to je první věc, já jí neplatím, platíte jí vy. Já tu daň neplatím. Ta daň je u koncového zákazníka. Vy ji platíte. V momentu, kdy teďko kliknete na tlačítko sub a svůj nebo gift, tak u těch 4 euro, tam máš, už budeš mít napsaný to VAT. Když ti pak dojde potvrzení na mail, tak tam máš těch 20% VAT. To samé, když kupuješ hru z Epiku, to samé, když kupuješ hru ze Steamu, tam už je to v té hodnotě 60. To platíte vy, ne já. A samozřejmě se tomu se nevyhneš. Když jsi mohl nastavit cenu subu, kolik by si účtoval? Jak říkám, mě suby za stovku vyhovujou. U menších streamerů to je na píču. VAT není stanovaná mezinárodně, je to mezinárodní zkratka. V USA mají nastavenou na 20%. No, víš jo. Proč je kolik tam je? VAT 21% feels Denkman. Možná je 21 v Americe, tak možná to je 21%, možná to je o procento ještě vyšší. Pojďme na názorném příkladu. Sub vás stojí 4 eura, který jdou tvůrci, ale než mu dojdou, tak je tam zahrnutá 21% nebo 20% VAT daň. Už v těch 4 eurech, už v těch 4 eurech, což je momentálně řekněme 100 korun. Mění se kurz, ale řekněme, že to je 100 korun. Tudíž je to 0,69 XDDDD. Takže zbyde tím pádem 3,30 eura, který jdou Twitchi a Twitch si z toho vezme půlku a půlku odešle tvůrci do vašeho státu a vy už si to tady musíte zdanit jako osobečku.